Konečně vyšlo video dělaný přímo pro mě, jelikož Pokec vydal video. Poznej, kdo je milionář. Chat, jestli je jedna věc, na kterou mám čuch, tak to jsou lidi, co jsou milionáři nebo nejsou milionáři. Jakožto hrdý majitel nejsem milionář kolekce. Jestli jeden člověk se by se na tohle měl podívat, tak jsem to já. Brigádník. Já jsem brigádník. Jsem brigádník. Já jsem brigádník. Jsem brigádník. Já jsem brigádník. Já jsem brigádník. A jeden z nich je lhář, protože doopravdy je milionář. Pokud se teď Tak jako hele, hnedka od pohledu, tenhle vypadá, že je nejstarší. skupině podaří zjistit, kdo z nich je potají milionář, tak vyhrávají všichni až na milionář. Pokud to ale až do konce videa nezjistí, tak vyhrává právě milionář. První kolo začíná právě teď. Máte 10 minut. Kolik hodin pracujete, když jste na 7. Tak 6. 8. Někdy tak 8, někdy 12. 5. Edo, kde pracuješ? Já buď to stříhám videa pro různé lidi, anebo máhám, jakoby, mamka kámošky, tak prostě jakoby má takovou společnost, kde chystají akce, tak tam chodím taky, no. Paďas, co ty? Ale jako, hele, editoři můžou být zrádní, třeba takový Vojtas, ty vole, ten je vycinkaný. No já jsem jakoby pracoval u kamoše, v restauraci jsem tam umýval nádoby. No tak já jsem jakoby pracoval v restauraci, protože jsem hledal něco tak narychlo nějakou brigádu a já Což pak Davey, kdo dělá. jenom jsem tam neumýval nádoby, ale i jsem tam jakože uklizoval tu kuchyň a tak to všechno. Tom je, kolik bereš měsíčně Tak peněz? 20-25 záleží na měsíci. A ty? Jo? Tak ten je jasnej. Tohle je jasný milionář, ti říkám, kamaráde. Asi 15. A co děláš? Pracuji v KF. A když no, ještě uvidí, ale můj prvotní tip je, že jeden z těchto dvou. Já bych se chtěl zeptat, Jordan McKinney, ty jsi říkal, že máš nějakou určitou pracovní dobu, ne? Jak můžeš mít určitou pracovní dobu, když stříháš videa? Jakoby určitou pracovní dobu tak mám jenom, když jako jsem že, na tom stavění těch stánků a tak, prostě chystání pohody a tak. Ale když stříhám videa, tak to dělám prostě podle toho, jak si to zákazník přeje, že jo, kdy to mám mít hotový. Když edituju, tak si můžu editovat, kdy chci, že jo, podle toho, kolik mám na to času udělat to video. Já se ještě zeptám Jordan McKinney. Proč mě Pokec do tohohle videa nepozval? Teda ne samozřejmě jakožto milionáře, ale jakožto brigádníka, poctivě pracujícího. Pro koho nejznámějšího si stříhal? Já stříhám tak jako většinou pro lidi ze školy, protože chodím na filmařskou školu, tak nějak si tam pomáháme, no. Kde pracuješ ty? Já chodím pracovat na hotel k tetě. Vlastně tam chodím dělat pokojskou a občas dělám i jakože za barem, jakože ne jako nic s alkoholem, ale třeba tam myju skleničky a v kuchyni občas dělám. Bydlíte s rodičama nebo sami? S rodičema. S rodičema. Jakoby bydlím sám, ale s rodičema, já nevím, jak to popsat, mám prostě Jak jako sám, nebo co? je svůj byt, no jakože je to barák, ale je to prostě dva baráky vedle sebe, tak to Takže byli... Jo, takhle. OK, tak technicky to furt je nějaký bydlení s rodičema. sám, no jakoby jo. A platí to? Záleží, já si myslím, že nejvíc dělá to, jestli tě to bydlení osamostatní. Jestli fakt jako zvládneš žít sám bez pomoci těch rodičů. To je podle mě to, co to jako víc definuje. To za tebe rodiče nebo? Jo, rodiče, no. Takže když je mi 15, tak bydlím sám, protože barák po babičce a zrnovali jsme ho a teďka tam bydlím. Co je váš největší výdaj? Za co nejvíc utrácíte? Jídlo. Oblečení. Asi předplatný měsíční, no. Za jaký předplatný? Tak jako třeba Hero nebo Premium a tak. Co máte za telefon? No, Android. iPhone 12. iPhone 11 Pročko. teďka se mi rozbil telefon, takže mám bráchu starý. S22 Samsung. Tak a teďka, co máte na brigádě za... No ty vole. Se mi líbí, že všichni jako nové řekli telefon a ten jeden týpek z nich. Android! Montérky jsou praktický. Já nosím co chci, ale musím mít jakoby zástěru, abych se nezašpinil od jídla. To je asi jedno, hlavně rukavice, když Jaký premium? Čelno určitě myslel YouTube premium, pane bože, na co se přemýšlíte? třeba cihly, tak ať se neušpiním a něco se mi nestane. Když jsem tam umýval, tak jsem měl jakože třeba nějaký tepláky, triko a přesto jsem měl tu zástěru, aby to na mě nekapalo. Jaký máte nejdražší boty? No, Jordan 4 Red Cementy, tady tyto. Mám taky Jordan 4 doma. Takové random Nike ve slevě. Právě skončilo první kolo, teďka budete muset někoho z vás eliminovat. Budete anonymně hlasovat, kdo si myslíte, že z vás všech je milionář. A ten, kdo dostane nejvíc hlasů, tak vypadává. Já bych první hlas bych dal tomuhle týpkovi pro jistotu. Všichni už podali svůj anonymní hlas a v prvním kole vypadává Eduard. Co? Ten nebude milionář brosky, mám takový pocit.
Hlavně jako většina z nich, co vypadají mladě, tak samozřejmě, hele, je schopný, že někdo vydělá, nebo je milionář. Ono je hrozně jako těžký definovat, jako od kdy seš milionář, jo? Já bych řekl, že každý tu definici má jako takovou trochu svou. Ale je samozřejmě realistický být milionář třeba v 17, jako jde to, ale je to poměrně nepravděpodobný, než když tam vedle tebe bude stát týpek, který mu je třeba 25, tak tam je to dost pravděpodobnější v moment, co hraješ takovou soutěž, takže ten věk tam bude dělat hrozně moc. V kole to bylo úplně jasný, Eda vlastně na sebe upozorňoval úplně sám. Přijdeme, že Eda se chová podezřele, že si strašně protiřečí. No takže v prvním kole jsem volil Wendy, protože mě přišla jako nejvíc sus s těma otázkama. Ona se všech ptala na nějaký různé otázky a mluvila jenom ona, tak mě to přišlo takový, že si chce nejvíc vyvarovat jako svým odpovědím. Tak v prvním kole tak to byl Eda. Přišel mi fakt podezřelej i tím, co říkal o své brigádě a přišlo mi to takové jako zvláštní. První, hele, uvidíme, jestli vyvolili toho správného na konci. Zajímalo by mě, jaký znáte nejlepší trik na to, jak ušetřit? Asi. Nejlepší trik, jak ušetřit? Tak srovnávat si věci podle priorit, co reálně potřebuješ a co chceš. Ty vole, teď mi vypadla ta druhá věc, kterou jsem chtěl říct, jsem měl si mi na paměti. Všeobecně to prioritizovat podle svého příjmu. Jako v moment, co vyděláš třeba 60 a za měsíc utratíš 50, tak je to jako šílený a v moment, co dáš třeba za něco, tak bys pravděpodobně to měl trochu přehodnotit, ale když vyděláš 1 000 000 a utratíš 50 za tu stejnou věc, tak tam najednou už to úplně problém není, že jo. Takže trik jak ušetřit, nevím, podle mě jako prostě trochu víc racionálně přemýšlet nad věcma, který kupuješ a proč je kupuješ. Samozřejmě, všechno si musíš umět odůvodnit, to je jasný. Nejíst tak často fast foody a nenakupovat zbytečně moc oblečení, který se nevynosí. Vařit doma hlavně. Přežívat na školní jídelně a nemít partnerku. Já mám takový speciální trik a to je vlastně to, že když někam jdete, prostě třeba s kámošama ven, tak prostě si nevezmete peníze a vy pak nic neutratíte, oni platí za vás, takže je to super. To actually dobrý. to je, hele, na co potřebuješ nepřátelé, když máš potom takovýhodle kamaráda? Jsem párkrát zkusil. Kolik stojí pokoj ve vašem hotelu? Hej, to se nedá říct, jako ono tam máš různý velikosti těch pokojů, máš tam třeba kapitánský pokoj, máš tam třeba normální prostě pokoj, kde se jdeš vyspat prostě s dětskem a to. S dětskem, jo? ne. Já se nevím, jak to vysvětlit. No, já jsem to myslel tak, že jsou to prostě pokoje třeba s dětskýma postýlkama. Možná to trošku jako vyzněl blbě, no, ale... A tak průměrná cena, aspoň nějakého průměrného pokoje, průměrná cena. 3 litry. A cože děláš v tom hotelu? Ale já tam jakoby tak dělám všechno možný, no. Jakoby hlavně dělám pokojskou a prostě u baru a prostě nesu věci, jako takže aj čišníka, ale když se třeba pokazí nějaká postel nebo něco, tak to jdu jako pomáhat opravovat, takže vlastně všechno tam dělám tohle. Takže Já si myslím, že každý z nás má nějaký plevelný slova ve slovní zásobě, ale za mě jakoby je ze všech nejhorší. To fakt jako jakoby úplně ti trhá uši, když to slyšíš. Nebo minimálně u mě to vždycky rozsvítí takový alarm jako v hlavě, když to slyším. Ale žádný jiný plevelný slova mi tohle nedělají. Jenom jakoby. Do toho hotelu chodím občas na brigádu, jako nechodím tam teďka moc často, protože škola je to daleko z Nojmo. Tak mám další otázku. Kdybyste dostali 1 000 000 korun právě teď, co byste s tím udělali? Co bych teďka dělal s 1 000 000 korun, kdybych ho dostal? Dalo do nějakého investičního fondu, nevím, co bych s tím teďka dělal. Buď to do něčeho zainvestoval a nebo si ho nechal na účtě, než bych vymyslel, co s tím udělám. Já bych se asi... Dal ho na červenou, samozřejmě, dá ho na červenou. Koupil auto a zbytek bych si nechal na účtě. Já bych asi koupil něco, co mi ten zisk jakoby zvětší, že třeba udělám jakoby třeba si... Ano, investici do sebe, správně. Studio, který pak tím studiem můžu vydělávat třeba peníze další. No, takže půlku bych dal rodičům a druhou půlku bych to nechal asi na budovu. GG, Michale. Jsme na konci druhého kola, všichni už anonymně odhlasovali, po druhém kole vypadává Michal. GG. Co? No, ale jak říká GG, ale to podle mě nebude. Chápu, že to zní jakoby divně, ale ono to tam... Tak zní to divně, nebo jakoby to zní divně? Funguje tak zvláštně, protože já tam nemám žádnou jako pracovní dobu třeba trvalou. Jo, vlastně tam pracuju, když je potřeba prostě. Co? V druhém kole jsem zvolil Michala, protože práce v hotelu, ještě že rodiče vlastní ten hotel, to mi přišlo, že může být ten milionář. V druhém kole to byl jasný. Tak to, že máš bohatý rodiče, nutně nemusí znamenat, že budeš rozmazlený a budou ti taky dávat jako vysoký kapesný nebo něco takového, to nejde vždycky ruku v ruce.
Michal, hotel, 100 korun na hodinu, volná pracovní doba, může si tam dělat vlastně co chce. Nevlastní to náhodou někdo z tvé rodiny ten hotel? Není to náhodou tvůj hotel? Nemáš náhodou peníze z hotelu? Právě bude začínat třetí kolo a po tomhle třetím kole budete hlasovat, jestli si myslíte, že už jste eliminovali milionáře, nebo jestli je pořád mezi vámi. Takže tohle je stále Among Us. Důležitý kolo. Tak jediný, co se mi tady ještě nezdá, je to umývání nádobí. Co s tím? No, je to taková zajímavá brigáda. Nevypadáš úplně jako, že bys umýval nádobí. Ne, tak já jsem potřeboval peníze a tu restauraci vlastně jako kamošová babička a oni mě to nabídli, že tam teďka je místo, tak jsem si tam šel něco přivydělat. Jsem si myslel, že se tím resellováním budeš věnovat víc, že třeba prodáš několik desítek botů, hader a tak. Ne, to zase ne, jenom tak přivydělek. Takže jako reselluješ, ale přitom umýváš nádobí a u kamaráda v restauraci. Kámo, to je jasný, ten týpek v zeleném mikině, ten hraje perfektně o impostra, snaží se převrátit konverzace, aby se jako nebavili o něm, obvinit ostatní, aby se navzájem vyhlasovali a zůstal tam on. No teď už ne, ale tak dělal jsem. Ten je jasný. No, tak já jsem jakoby pracoval v restauraci, přes jsem dal něco tak narychlo nějakou brigádu, jsem tam neumýval nádoby, ale i jsem tam jakože klizoval tu kuchyň a tak to všechno. Kolik jsi tam stihl vydělat? To teďka nevím, já jsem to dostával jako že každý den a na hodinu jsem měl nějak 150 korun, když jsem jako dobře pracoval. Jaký je tvůj nejdražší kousek v šatníku? Jakože oblečení nebo boty? Oblečení. Asi tyto Big Boy gatě za 3000. Kolik má cenu celý tvůj šatník? To nedokážu říct, jako plus min, já fakt nevím. Je tak velký, že nevíš. Ne, zas tak velký ne. No a jakoby v tom šatníku jako zas tolik to nemám, jak si třeba tady myslíte, ale jakože nedokážu fakt teďka říct cenu. Bydlíte s rodičama v paneláku? Davík se fakt změnil v tomhle videu. A nebo v domě? V paneláku. Kolika ti podkojový to je byt? Asi 3+1. Furt útočíme tady na tady tohoto, tak. Tak jako, já myslím, že my tři vypadáme jako jediný, co mi tady nesedí, tak je umývání nádobí a reselování, jakože, ale... Jakou máte nejdražší voňavku doma? To nepoužívám vůbec. Ty vole, ten smrad je až ke mně. Já nevím, třeba takové ty nemoc drahý, třeba za 2-3 kila. Jako nemám moc drahý, jenom tak Hugo Boss nebo 9PM. Jak často cestujete a kam? V létě jsme byli v Chorvatsku na týden. Já taky vůbec necestuju, protože ani mě to moc nebaví a škola. Já jakože nejezdím tak do zahraničí, ale s kamošama snad každý víkend jezdíme jakože do skateparku. Dobrý skatepark. Čer, já taky nějak extra, co to necestuju, však znáte mě. Já potřebuji streamovat, že jo. Kam nejdál jsi byl na skateparku? Nejdál jsem byl asi ve Stráži pod Ralskem a to byl jakože tábor a to bylo jakože 4 hodiny cesty, no. Kolik stála tvoje koloběžka? Tak já nevím, mám jakože sponzora, takže to mám o polovinu. To se teďka prokeclo. Tak já to mám jakože jenom o polovinu levnější, ale jakože kdybych to neměl o polovinu levnější, tak třeba 15 000. Takže umýváš nádobí, ale přitom reseluješ hadry a máš sponzory na kolobě. Ale tak to bylo jenom tak prostě, že jsem si chtěl přivydělat, to jako není něco dlouhodobý. No, úplně to nepadá. Tak sponzor, jako pokud ti dává jenom slevy, tak to asi nebude jako nejtěžší na získání. Jakou máte nejhorší zkušenost se zákazníkem? Byli jsme na stavbě, sekali jsme drážky na kabely, přišel borec a že to je úplně jinde a špatně, že co máme za celý zase vrátit a vysekat to úplně jiným místě. Tak já jsem podávala pánovi objednávku do auta a vylila jsem mu celou Pepsi jakoby na sedačku. Tak já asi jediný co, tak když jsme byli na stavbě, tak tam přišel nějaký starý děda, že tam děláme bordel. No tak na tom Vintedu, jakože když mi třeba někdo napíše, pak se ptá na rozměry a tak a já to tam zbytečně měřím a on mě pak napíše, že to třeba nechce nebo mě už neodepisuje, tak to mě dokáže jako tak nasrat. Ach, to je hold riziko povolání, si myslím, že s takovou prácí s tím musíš počítat. Další otázka, kolik máte peněz na účtě? Nemusíte odpovídat, ale ostatní by vás potom mohli podezřívat, takže je to na vás. Fintička. Nemusíte odpovídat, nebo můžeš lhát, můžeš prostě říct, no mám teďka na účtě 5 klíště. Je to kolem 13 000. 500. Asi 20 korun. No takže teďka máme jenom 300, protože jsem si už objednal oblečení před pár dnama. Skončilo třetí kolo a všichni anonymně odhlasovali a vypadává Aďas. No jo, kdo by tohle řekl?
třetím kole jsem zvolil Aďase, protože brigáda umývání nádobí od kamarádové babičky to mi jako přišlo hodně jako... Druhé a třetí kolo jsem volila Aďase. Myslela jsem si, že to bude Aďas kvůli tomu. Ale to jako ta Wendy taky může být že nám říkal, že měl brigádu o umývání nádobí a moc mi to nesedělo s tím, co říkal. A ten Vinted, tak to mi přišlo taky hrozně zvláštní. Teďka, protože už jste zbyli jenom 3, tak máte možnost hlasovat. Jestli si myslíte, že už jste milionáře. Já jsem furt trochu jako v rozpacích. Já si pořád myslím, že ten týpek v zelené mikině, ale tady je to taky naprosto možné. Eliminovali. A nebo jestli je pořád někde mezi vámi. Kdo by chtěl pokračovat, zvedněte ruku. Nikdo nechce. Okay. Takže nikdo nechce pokračovat, takže půjdeme odhalit, kdo je ten tajný milionář. No, ok, dobré, můj finální typ je zelená mikina. Kterýho celý tohle video hledám. Máme tady zpátky všechny soutěžící a právě teď poprosím milionáře, aby udělal krok dopředu a odhalil se. Kdo z vás to je? Já to nejsem. Ježišmarja, to bylo tak jednoduché, tak jednoduché, too easy. Jo, je to Tom, takže bohužel se vám to nepodařilo odhalit. No, nečekal jste, že to může být? Vzhledem k tomu, že jsem sem přišel a pak jsem tady stál, jsem si říkal, že musím zákonitě vypadnout. Je to pravda? Je to pravda. Prývoč, tohle byla nejvíce jednoduchá věc na uhádnutí doslova, to byl můj první tip od začátku videa. No v prvním kole a toto je úplně neuvěřitelný, nevím, jak se mi to povedlo teda. No, myslela jsem si, že to nebyl Tom, protože jeho odpovědi vypadaly hodně důvěryhodné a věděl vlastně odpověď na každou moji otázku. Když jsem se na ně koukla, tak mi nepřišel jako milionář a celkem to na mě hodně hrál, že není milionář a je to smutné. Že přijdu vám já jako milionář? Kdybych byl v takové soutěži, kam byste mě zařadili? No, já jsem si taky říkal, že tady je hodně lidí, kterým je třeba 15, 16, že jo? To je přes 20 tady, takže jsem čekal, že kvůli tomu to budou tušit, ale vyhrál jsi to, takže gratuluju. Děkuji moc. Co je výhra teda? Pozvu tě do KFCčka. To beru. V realitě dělám realitní projekty, objemu plus minus 100 milionů korun. No jistě. Prodávám domy, kupuju pozemky. Kdybyste se chtěli naučit něco o nemovitostech, tak se určitě podívejte na kanál Urbas Nemovitosti. A to ještě něco? Černo. Dobré videjko. Já bych se rád zeptal Jordan McKinney. Hele, já budu jedině rád, když Pokec bude tady tyhle videa dělat častěji, tohle bylo jako něco nového. Byl to, jo, byl to takový show a styl, ale zase show a to taky převzalo ze zahraničí, takže tohle bylo dost zajímavý, bavilo mě to, super videjko, super koncept, doufám, že jako Pokec bude dělat víc podobných.